problém. Tak je poliju tam teď. Já jsem schopný a přesejme barvu někde. To ještě. S někýma, to je jak pískování, jak teď vlastně jako, a možná ten vaprtek od toho. Já jsem právě, co jsme se bavili s tím. Tak jeden čas měli špatný, mě zavázovali v rezaví. No. A domů chytli tu hranku. To není dostatečné.